V našem prvním rozhovoru se budeme zabývat trendy v benefitech pro duhové rodiny. Letos je to poprvé, co se této problematice věnujeme a Vodafone.cz patří k předním firmám v České republice, které podporují a prosazují diverzitu a inkluzi a podporují všechny skupiny rodičů a tedy i těch duhových. Připomínám, že kdo máte otázky, prosím, posílejte, já je za vás položím a vás bych poprosila, paní ředitelko, jestli byste mi nejdřív nevysvětlila, co jsou duhové rodiny a kolik jich u vás ve firmě zhruba je. Dobrý den, děkuji za dnešní pozvání. Zdravím všechny tady přítomné v sále a zároveň všechny účastníky. Duhové rodiny rovná se stejnopohlavní rodiny. A já jsem teď zapomněla, co jste se ptala. Kolik jich zhruba je. Statistiky uvádí, často se setkáte s tím, že se mluví o nějaké 4% skupině, což je, dejme tomu, nebo řekla bych, poměrně přežité už číslo. To číslo pochází z doby někdy po druhé světové válce, kdy, jak asi všichni víme, docházelo k tomu, že byli lidé, kteří se hlásili k komunitě LGBT, pronásledování, často posílání do vězení a dnes se uvádí, že to číslo je kolem 10% populace. A teď mi řekněte, jaké konkrétní formy podpory benefitů společnost Vodafone pro LGBT zaměstnance a zaměstnankyně a jejich duhové rodiny má? Já tady budu koukat, jsem si ráno psala pár poznámek, když jsem se měla, co vám vlastně všechno řeknu. Já jsem chtěla jenom zmínit, Inclusion for All je pro nás hodně důležitý pilíř. Často se uvádí slovo diverzita. Já se spíš přikláním k tomu mluvit o té inkluzi. Diverzitu máme všichni danou. Když se tady podíváme kolem sebe, tak jsou tady zastoupené různé věkové skupiny. Jsou tady muži, jsou tady ženy, jsou tady třeba lidé s nějakým zdravotním omezením. Co je pro nás důležité, ta inkluze, aby se u nás vlastně cítili všichni dobře, měli rovné podmínky bez ohledu na to, jakého jsou pohlaví, vyznání, sexuální orientace, identity či nějakého zdravotního znevýhodnění. Já tady často hodně cituju i Vittoria, našeho bývalého generálního ředitele, který vždycky říkal, diverzita a inkluze jsou zkrátka správná věc. Já k tomu nepotřebuju žádnou business case, po které často volají šéfové velkých firem. Hodně často to slýchávám při různých diskuzních fórech, kdy lidé říkají, chceme začít, nevíme jak. Naše vedení se ptá po nějakých konkrétních finančních přínosech a vlastně nevíme, co jim říct. On i ve vztahu právě ke skupině LGBT často říkal a pro mě je tohle otázka lidských práv, což i rezonuje u nás. Když se podívám na ty konkrétní příklady, kdy vlastně jsme začínali v roce 2005, tak prvním krokem bylo narovnání legislativy. Nevím, jestli všichni víte, a v České republice legislativa diskriminuje příslušníky LGBT komunity, například v nárocích na různé volno. Páry, které jsou hetero, jdou uzavřít sňatek, mají nárok na placené volno, mají nárok na volno v případě... Mají nárok na volno při různých životních situacích, dejme tomu doprovod partnera k lékaři, účast na pohřbu partnera v rodině. Tohle se bohužel netýká stejnopohlavních párů. My jsme proto narovnávali interní předpisy tak, abychom vlastně poskytli ty rovné benefity všem zaměstnancům stejné, abychom vlastně narovnali to, kde dochází k tomu znevýhodnění ze strany státu. Tohle to musím říct zpětně, že byl hodně důležitý krok. Často firmy říkají, ano, ke všem stejně podporujeme rovné podmínky, ale pokud uděláte jednu věc, která opravdu dokáže, že to myslíte vážně, tak je to velmi důležité vlastně pro zaměstnance. Jste popsat, co vám to jako firmě přineslo, to, že jste se takhle obrátili na duhové rodiny a jste vůči ním inkluzivní? Z průzkumu i vychází, že zaměstnanec, který nemusí v práci nic skrývat, je sám sebou, tak je motivovanější, angažovanější. Když tady před lety byl na konferenci Pride Business Forum Lord Brown, autor knížky Skleněný strop, tak říkal, že pro něho tenkrát největší stres v pondělí v práci bylo, když přišel do práce a vlastně dával si pozor na ty zájmena, která používal, když mluvil vlastně o svém partnerovi, tak, aby vlastně nikdo neodhalil, že vlastně žil ve stejnopohlavním svazku. Takže v
v případě, pokud zaměstnanci se opravdu můžou plně soustředit na tu práci, nemusí se skrývat, něčeho obávat, tak samozřejmě i podávají lepší výkon, takže samozřejmě tam jsou i přínosy z hlediska motivovanosti té zaměstnanců, nižší odchodovosti a tak dále, takže těch benefitů je celá řada. Museli jste čelit nějakým předsudkům, s jakými překážkami jste se potýkali? Umím si představit, že ne všichni byli rovnou na jedné lodi. Měnili jste třeba způsob komunikace? Ruku v ruce jde samozřejmě vždycky intenzivní komunikační kampaň na zaměstnance i ven, protože řada těch akcí, které děláme, tak vlastně se týkají i externího světa. Když jsme se například přidali ke kampani Jsme fair, která bojuje za uzákonění stejnopohlavního manželství, v České republice je dnes možné pouze registrované partnerství, v zákoně je přes 100 rozdílů v legislativě. Já sama nerozumím tomu, proč ve chvíli, kdy tady všichni platíme stejné daně, dodržujeme stejné zákony, tak skupina lidí se musí registrovat jako auta nebo jako zvířata. Takže když jsme se připojili k té kampani, tak jsme i s firmy slyšeli dost dotazů. Proč to děláme, dneska už se mohou brát, proč vlastně. Takže jsme vysvětlovali, rovné podmínky pro všechny jsou pro nás důležité, poukazovali jsme na ty rozdíly v legislativě a spoustě kolegům to otevřelo oči. Další benefit jenom uvedu. Ve chvíli jsme si říkali, tak narovnali jsme tu diskriminaci ze strany legislativy, tak stát představil opět hezký benefit nazvaný otcovská dovolená. Takže už z názvu nám pramení vlastně, kdo na ten benefit má nárok. Opět, jak říkám, rovné podmínky, rovné benefity jsou pro nás klíčové, takže jsme narovnali i interním předpisem tuhle nespravedlnost. A dnes zaměstnanci vlastně ze stejnopohlavních párů mohou čerpat ekvivalent té otcovské dovolené, kdy tedy ten náklad je za námi, protože v případě té otcovské dovolené jdou náklady za státem, ale tady tím interním předpisem vlastně to jde do našich rozpočtů. Další příklad, který mě napadá, je rodičovská dovolená, kterou jsme zaváděli a spočívá v 16 týdnech placené volna po narození či osvojení potomka, kdy od začátku ty benefity u nás všechny jsou mířené na stejnopohlavní páry, tak vlastně, abychom nikoho nediskriminovali, takže vlastně i ten název rodičovská dovolená cílí vlastně na rodiče obecně. Co dále třeba dobře funguje, spolupráce s poradnou s barvou Ven, která pomáhá lidem s vyautováním se. Podporujeme ji formou různých zaměstnaneckých sbírek a zároveň nám pomáhají i s různými přednáškami ve firmě, které pravidelně děláme. Zveme si hosty z řad mentorů, kteří právě to téma přibližují kolegům. Měli jsme například i rodiče dětí, kteří se identifikují jako gejové, lesby, transgender, takže opět to téma nám pomohly přiblížit do společnosti a zpět třeba otázky kolegů, kteří vlastně jsou v podobné situaci doma. Můžu se ještě zeptat, jestli zaznamenali jste třeba zvýšený zájem ze strany LGBT komunity o zaměstnání právě u vás, díky tomu, že vědí, že mají u vás rovné podmínky zajištěné? Co je pro mě pak vždycky největší oceněním vlastně té práce, kterou děláme, když třeba nastoupí kolegové a vlastně neřeší to vlastně na tom pracovišti, kým jsou. A třeba velice krátce po nástupu se přihlásí, že by třeba rádi se do těch aktivit zapojili. Takže vlastně tohle je pro nás největším potvrzením toho, vlastně, že to, co děláme, děláme dobře, že to funguje a že opravdu u nás nikdo nemusí mít obavu to v pondělí říct, byl jsem s manželem tam a tam, protože to u nás nikdo neřeší. Paní ředitelko, moc krát vám děkuju za velmi zajímavý rozhovor. Ještě než ohlásím přestávku, 10-minutovou, tak bych vás chtěla poprosit, abyste nám vyplnili mini průzkum, který pořádám skrz aplikaci Slido. A ještě než odejdete, tak vám položím jednu otázku, která přišla na vás. Jak dlouho si myslíte, že firmy budou muset suplovat roli státu? Diskriminace v zákonech. Co mohou firmy dělat pro zvýšení tlaku na stát? Já ve chvíli, kdy se uzákoní stejnopohlavní manželství, vlastně ve kterém, nebo díky té absenci, tak vlastně se museli představovat řadu těch interních benefitů. Asi víte, ten zákon čeká na první čtení už 2 roky. Iniciativa Jsme fair se snaží apelovat na politiky, bohužel stále bez nějakého výsledku. My jsme se i připojovali k otevřenému dopisu předsedovi vlády, probíhala nějaká setkání.
Bohužel do té doby, než stát se pohne směrem na západ a nebude směřovat opačným směrem, tak tam ty firmy budou muset tu roli státu suplovat. A myslím si, že je to špatně, že by firmy neměly narovnávat něco, co stát není schopen zajistit v dnešní době. Tak ještě jednou moc krát děkuju.